Eliško, děkuji za pěkný vstup do našeho rozhovoru. Sklidila jste při dnešním koncertu obrovský úspěch diváků. Jak jste se cítila? Já se děkuju moc za tady to pozvání do rozhovoru. Já jsem strašně nadšená, strašně moc mě to naplňovalo, ten koncert, a jsem moc ráda, že jsem tady tu příležitost dostala a že jsem mohla být po boku těchto muzikantů, protože byl to nádherný zážitek a opravdu nedokážu to asi víc popsat. Bylo to úplně naprosto skvělý a žiju z toho doteď, do dneška. Bylo to úplně první vystoupení s touto kapelou, ano, s tímto big bandem Jiřího Pavlíka. Jak už jsem zmiňovala, byl to opravdu krásný zážitek a budu moc ráda za další příležitost s tímto big bandem. Kdo vás objevil? Jak jste se dostala k panu kapelníkovi Jiřímu Pavlíkovi? V půlce března mi přišla zpráva právě od Jiřího Pavlíka, jestli bychom si spolu mohli promluvit nebo zahájit spolu nějaký dialog o hudební spolupráci. A já jsem si přečetla tu zprávu a byla jsem z toho úplně vedle, protože já jsem ráda za každou příležitost, která ke mně dorazí. A na základě této zprávy jsme se s panem Pavlíkem domluvili. Domluvili jsme si spolu schůzku, já jsem pak chodila na zkoušky právě s tímto big bandem a vyústilo to v tento koncert. A ráda bych moc poděkovala panu učiteli Tomáši Votavovi, který je kapelníkem na naší kapely na Zušce, který právě mě doporučil panu Pavlíkovi, a chtěla bych mu moc poděkovat, protože díky němu se pan Pavlík dozvěděl o mně, takže já si toho moc vážím a děkuju mu za to. Mimo váš zpěv udivil přítomné diváky i váš step. Kde se učíte stepovat? Učím se stepovat tam, kde se učím i zpívat a hrát divadlo, a učím se stepovat na Zušce, na Zuštřezina, tady v Hradci Králové, teďka akorát druhým rokem to je. Můžete prozradit, jaké školy navštěvujete? Navštěvuju teda zmíněnou Zušku a taky chodím, teďka jsem ve třetím ročníku na gymnáziu J.K. Tyla, gymnáziu Josefa Kajetána Tyla. Jaké máte plány do budoucna? Ráda bych se věnovala hudbě, herectví a stepu, tancování, protože to je něco, co mě naplňuje, a je to skvělá příležitost zase tady ty tři věci, kde ze sebe můžu vydat ty svoje emoce, kde můžu dělat to, co mě baví, co mě naplňuje, co mě zas úplně dostane do jiného světa, a takže bych se ráda věnovala této umělecké cestě. Ráda láká mě muzikál, a pokud by nedopadnul muzikál, tak bych ráda vystupovala s nějakou kapelou, zkrátka, nebo vystupovala v hereckém prostředí, i u toho se věnovala stepu, zkrátka to umění bych se ráda věnovala. A pokud, já mám ráda jako když tak záložní varianty, a pokud by i to nedopadlo, tak bych se jako v plné míře, tak bych se tomu ráda věnovala aspoň rekreačně po boku pedagogiky. Ráda bych učila na prvním stupni, asi první, druhá třída, strašně moc mě to láká. Mám ráda malé děti, takže zase bylo by to něco, kde bych to uplatnila, herectví v podobě toho, že stojíte před dětmi, zpěv v podobě toho, že máte tu hudebku s těmi malými dětičkami, a tanec zkrátka rekreačně, nebo i taky určitě by si tam našel prostor pro to, jak se tomu věnovat.
Jak jste byla vy sama spokojena s dnešním vystoupením? Ovace diváků byly velmi, velmi vysoké, velmi vysoké. Jak vy jste byla spokojena? Já naprosto. Byl to opravdu překrásný zážitek a ještě jednou, já jsem strašně moc ráda za tady tu možnost, která mi byla poskytnuta, protože, jak už jsem zmiňovala, zkrátka hudba, herectví, tanec jsou věci, které mě naplňujou a to všechno vlastně já uplatnila během toho jednoho večera po boku skvělých muzikantů, velmi respektujících a tolerujících osob, zkrátka v Petrofu, tady v místě hudby, naprosto nezapomenutelný zážitek. Já jsem odcházela úplné euforii a opravdu moc ráda na to vzpomínám. Jak na vás působí tato kapela a jak kapelník Jiří Pavlík? Máte zájem u této kapely pokračovat? Určitě mám, byla bych ráda zase za další příležitosti, protože opravdu to jsou muzikanti, z kterých zkrátka chrlí ten chtění hrát, ten respekt a tolerance vůči ostatním a to je něco, co si myslím, že je základem pro to, aby se mohla dělat kvalitní a pořádná muzika a myslím si, že to se opravdu naplnilo i při tom koncertě a opravdu jsou to skvělí muzikanti, skvělý repertoár písniček, který zase mám moc ráda tyto písničky a ráda budu pokračovat a s panem Pavlíkem se mi spolupracuje velice dobře, protože my jsme si ujasnili, on mi říkal, že bude moc rád, když zkrátka si budeme vyhovovat jako v takové spíš jako přátelské rovině. Samozřejmě, že on je ten hlavní člen toho big bandu, zároveň chce, abychom se tam všichni cítili dobře právě v té přátelské atmosféře, takže naprosto tolerující, respektující člověk, člověk, který pomůže. Nemusí se ho člověk bát na cokoliv zeptat a zase člověk, který je vidět, že to dělá pro radost, dělá to, protože se mu chce a jsem ráda, že můžu spolupracovat s těmito lidmi. Eliško, závěrem vám chci poděkovat za dnešní rozhovor a popřát, ať se vám v životě daří a jistě si vyberete to nejlepší pro další život. Děkuju. Já moc taky děkuju za pozvání a přeju vám krásný den. Děkuju.